A já mám tady hezkou sportovní podívanou a nezapomeňte, fandíme všichni, přeskvěpte do toho! Thank you.
na říkání pana Skořenské fotbalové lidi. Mezi vás jim se chtěl vžopala. Thank you.
na cestě podmalovený, nezidová cestě je Kropava a podělí 12. června 16:30 a všichni, kteří máte zájem, tak přijete pozdravit domácí cestě ještě a na shledanou.